jsi říkal, že tě zatratí? Co ty si o sobě myslíš, děvko? Příběh Lidic zasáhl celý svět. Dělej, jdi za ní. Slečny. Málo kdo ale ví, co stálo na jeho počátku. Co je to za bytový nápad? Ale tajnička má něco na sebe. Pojď. Když si nesmrkneš, tak tě vážně zabiju. A co jsou zač? Tak povíš hloupě. Skončil ve vězi. Tomu zachránilo život. Mám vám tohle předat. Ani nevíte, jak jste nám pomohla. Provedl hloupost. Vstavuje tu sama. S nedozírnými následky. Musím být opatrný, Karle. Karle, tě k nám. Jsem jí měl napsat, že mám ženu a dítě, abych si připadal hrdinsky pravdobrůvnej a ona, aby si mohla připadat jako pitomá nána, která velká žená člověk. Lidice. Tohle se musí zničit. Normální šílenec. A vy, který ceníte a čumíte všechno. Ta věci, ta se rozsi. Šmagor Šíma. Myslíte, že znáte příběh Lidic? Historický velkofilm Lidice. Ve vašem kině od 9. června.